Hezký večer, já vás moc zdravím a jsem tady opět s odpovědí na jednu vztahovou otázku. A přečtu otázku ženy, která píše, že s partnerem uvažují o retreatu pro páry. Máme spíš využít individuální konzultaci. Nejsem si úplně jistá, zda by manžel uvítal kurz s ostatními lidmi, ale nevylučuji to. Pokusím se vám lehce nastínit naší situaci. Se svým mužem jsme 16 let a máme 4 malé děti, což samo o sobě je velmi náročné. Aktuálně prožíváme velkou krizi, kdy vzájemně cítíme, že jsme se odcizili a to se promítá i do všech sfér našeho života, včetně sexuality, která upřímně nikdy nebyla zcela uspokojující, ale zároveň to pro mě nebylo hlavní téma vztahu. To, že roky zažíváme nesoulad v sexuální oblasti, jsem si vždy nějak zdůvodnila. Zpočátku málo zkušeností, trauma z dětství, později neustálá únava, stres v zaměstnání, časová vytíženost, přirozený vývoj. Každý nemůže být alfa samec a podobně. Neměla jsem tušení, že je tu ještě jeden problém a to, že po celou dobu byl závislý na pornu. Toto odhalení jsem zpočátku viděla jako ne zcela zásadní, ale čím víc o tom zjišťuji, tak vím, že to souvisí s naším nekvalitním a máločetným sexuálním životem, který vlastně v našem vztahu byl spíše tabuizován z mé strany proto, že jsem ho nechtěla ranit. Teď se snaží být ve fázi odvykání a přibližně měsíc se mu to daří. Ale jak se máme začít přibližovat, když se v odvykací fázi doporučuje půst? K tomu asi ještě něco řeknu. Zjišťuji, že jsme všechno nechali zajít příliš daleko a já za celou dobu poznala svého muže možná jen z poloviny. Je mi z toho velmi smutno a hledám nějakou cestu, jak z toho všeho ven a přitom zůstat stále v manželství. Z mého pohledu nevinně vyřčená věta, že žijeme vedle sebe, rozjela neskutečnou mašinérii negativních emocí a pochybností o nás samých. Jsme v situaci, kdy jsme si pojmenovali problém, revidujeme náš vztah od základů a zjišťujeme, že spolu mimo jiné neumíme komunikovat. Pro mě bylo celkem jasné, že chci ve vztahu pokračovat dál. Manžel se zpočátku jednoznačně nevyjádřil a já ztratila svůj pevný bod v životě. Nikdy by mě nenapadlo, že se náš vztah může začít rozkládat tak dlouhodobě a plíživě zevnitř. Spíš bych si dovedla představit ohrožení zvenku. Zpětně si uvědomuju, že jsme se nikdy příliš vědomě nesnažili náš vztah opečovávat a nechali jsme se semlít všemi těmi všedními událostmi. Nemáme žádného konkrétního viníka. A o to je to možná složitější. Ani se doma nehádáme. Ale zároveň nám to naše spolubytí není lhostejné. Nyní manžel konstatoval, že bylo dost oddalování a že je na čase se začít přibližovat. Jen reálně se toho moc neděje. Protože k tomu nemáme ty správné nástroje a já mám pocit, že na takto komplexní problém už sami nestačíme. Uvědomujeme si, že život je příliš krátký na to, abychom jen takto bez energie přežívali a v neposlední řadě i naše děti, které jsou námi milované, by si zasloužily vidět víc jistoty a harmonie rodičů. Děkuji za váš čas a jakoukoliv radu, která by pomohla vnést světlo a správný směr do naší nelehké životní situace. Tak co bych k tomu řekla na prvním místě, že k tomu máte takový velmi citlivý pozorování a citlivost i jeden vůči druhému a současně jste zajedno, že společně ten vztah chcete opečovat a jít spolu dál, což je důležitý a velmi mnoho to znamená. Opravdu, když se oba ti partneři sejdou v tom, že vědí, jo, prostě to, jak žijeme, není to, jak bychom si to představovali, není nám v tom dobře, ale chceme spolu pokračovat dál, jen nevíme jak. To bych řekla, že je velmi dobrá základna, protože je tam shoda, protože je tam vůle na obou stranách něco změnit a vlastně přichází ta fáze toho hledání, co můžeme dělat jinak. A to je v pořádku. A čtu z toho, co jsem přečetla, že tam jsou určitá zranění a traumata, pravděpodobně na straně ženy, že je tam závislost na pornu, na straně muže. A současně k tomu chci říct, že tato témata nejsou, bohužel, nějakým způsobem nezvyklá. Jo, že určitá forma zranění, uzavření se je, dalo by se říct, téměř jako společenskou normou. Jo, že to je jenom otázka intenzity, konkrétní formy, ale musím říct, že opravdu spousta žen, i takové ženy, které vypadají, že jsou šťastné, zdravé, pohodové a tak dále,
zažila nějakou formu zranění a uzavření a vnitřní nejistoty a podobně. A ono to ovlivňuje i intimní život, pochopitelně. No a co se týká závislosti na pornu, tak ta naše doba je na to úplně jak dělaná. Prostě máme internet, máme nekonečno možností, co v tom internetovém prostoru můžeme najít. A je pro nás velmi jednoduché, co se týká sexuality nebo určitých sexuálních fantazí, najít si to konkrétní. Jo? Většinou, pokud bych mluvila o mužích, tak často muž má nějakou svoji specifickou zálibu, co se týká pornografie. A může to být určitý typ ženy nebo žen, může to být určitý typ scenérie. No a dneska na tom internetu je pochopitelně velmi snadné najít tu konkrétní představu, tu konkrétní nebo jako typ té ženy, která toho muže přitahuje, a tu konstelaci té situace, která ho přitahuje. A je to vlastně velmi, velmi jednoduše dostupný intenzivní prožitek, který vlastně v tom reálném životě není tak snadné zažít, protože tam je ta reálná žena, která reaguje jinak než ty ženy z obrazovky, je náročnější, chce to svůj čas, jo? Neodehrává se to v tom čase, tak jako se to odehrává v těch pornografických snímcích. A prostě ta žitá, ta skutečná reálná sexualita má úplně jiné atributy, než to, co vidíme v pornu. A tak to bývá těžké. A pro dnešní chlapce a muže je tak snadné vlastně jako propadnout do toho světa pornografie. Já jsem na tohle téma natočila už několik videí, takže kdo budete chtít, zapátrejte na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, nebo si zagooglujte pornografie Denisa Říha Palečková, možná vám tam vyhledávač pomůže najít několik videí, které jsem k tomuto tématu už natočila. Mě u toho tématu zaujalo, že když je půst, takže by takhle, že když odvyká té závislosti na pornu, takže by měl mít půst. No a pochopila jsem z kontextu otázky, že je to jako úplně sexuální půst. Já jsem se s tím zatím ještě nesetkala v téhle podobě. To, co bych doporučila já, je změna návyků v souvislosti s masturbací. Protože většinou ta masturbace u pornografie nebo i v jiném kontextu se odehrává za využití určitých typických vzorců, dechu, pohybu těla, pohybu ruky. A většinou je to zkrátka to samé pořád dokola. Většinou to tělo u toho bývá takové poměrně nehybné, dech bývá plochý, celé to tělo bývá takové seškrcené, pánev bývá seškrcená. A co je velmi důležité, je změna návyku toho sexuálního prožívání. A ono to lze hezky cvičit právě při masturbaci, kdy třeba místo v sedě se to odehrává ve stoje, tak aby byla volná pánev. Kdy prohloubíme dech na místo sploštění dechu, jak k tomu často dochází, kdy kombinujeme svalové napětí a uvolnění, protože většinou tam bývá hlavně to napětí, to sevření určité. No a tohle už samo o sobě pomáhá rozpumpovat energii do těla a vytvořit víc vitální, plnohodnotný tělesný zážitek. A oproti tomu, když se všechno odehrává jenom ve fantazii. A tak já bych tu léčbu závislosti na pornografii neviděla jenom v tom, že OK, žádný porno, tak jako se to dělá s alkoholem, žádný alkohol, prostě ani frťana, ani čuchnout. Ale tohle může být i velmi náročné a může to vést vlastně i k zablokování sexuality jako takové. Ale doporučila bych zkoumat tu cestu změn návyků při masturbaci, tak aby se pozornost přenesla z hlavy a z fantazie nebo z obrazovky do těla. Přičemž i to sledování pornografie může sloužit jako takové nakopnutí, jako takové otevření se, kdy už se mi rozběhlo to vzrušení, a potom vlastně to vypnout, nebo zaklapnout, nebo cokoliv, a už sledovat jenom tu energii v těle. Jo, a pohyb pánve, prohloubení dechu, změna návyku i v doteku, to znamená místo pravé ruky použít levou, zkrátka narušovat ty zaběhnuté vzorce pohybu, postoje, dechu, a tím se postupně začne rozšiřovat ta paleta sexuálního prožívání. Takže můj pohled na to, chci to tady rozšířit, jo? Že to není jenom o abstinenci, ale v první řadě, a co je podstatné, je vytvořit sexuální život, který je naplňující ve své podstatě, v tom těle.
A ten lze parádně cvičit i bez partnerky, i při té vědomé masturbaci, ale je důležité měnit svoje návyky. A ten záměr toho tréninku, znovu to opakuju, je, aby se ten zdroj toho vzrušení nebo to jádro prožitku vzrušení, aby se neodehrávalo ve fantazii, v obrazu, v obrazovce, ale aby se odehrávalo v samotném těle. A proto je důležité tělo aktivovat skrz pohyb, skrz hlas, zvuk, prohloubení dechu, kombinaci svalového napětí a uvolnění, což je i něco, co velmi podporujeme a dalo by se říct, jako provázíme a trénujeme muže i ženy při masážích, které děláme v našem masážním prostoru Arkája, kde záměrem je nejenom prožít hezkou masáž, ale často je to právě i to, aby si ten, kdo přišel, odnesl nějaké nové poznání o svém vlastním těle a jak i díky aktivitě svého těla ve formě dechu, pohybu, uvolnění, napětí můžeme dosahovat mnohem uspokojivějších, intenzivnějších, více vyživujících sexuálních prožitků. Tak tohle bych určitě doporučila jako cestu, protože si dokážu představit, že ta cesta toho pustu, zatímco může nést ovoce, nevede nutně k rozvoji té sexuality a to je tam velmi, velmi podstatné. Takže to je k otázce pornografie, plus, jak jsem říkala, najděte si na mém YouTube další videa, které jsou s tím tématem spojená, kde mám ještě nějaké další informace. Případně můžete využít i masáže v našem masážním prostoru arkaya.cz. A pak jsem chtěla promluvit o dalších tématech, které jsou v té otázce. A sice, jo, zranění. Jo? Zachytila jsem tady trauma z dětství. Zase, na traumata jsou taky vhodné různé formy práce s tělem. A někdy je to práce s tělem v kontextu intimity. A tady bych doporučila mapování. Mapování, ať už je to vaginální mapování nebo anální mapování, které vede k uvolnění pánevního dna. A to je provázáno s rozpouštěním strachu, s takovým jako dosednutím do svého života, do své síly, do svého klidu, hlubší aktivace těla. Tak opravdu bych tam asi pro oba viděla hodně tu práci s tělem jako takový most k tomu, aby nejenom vztah, ale i ten život začal být takový pestřejší, barevnější, záživnější a naplňující. A pak se mě tazatelka ptá, jestli je dobrá volba retreat pro páry. Jednoznačně, jo, ten retreat pro páry je skvělý nejenom v tom, že vám dá i nový pohled na intimitu, sexualitu, doteky, ale i v tom, že se věnuje každodenní úrovni života, že tam ukazujeme další souvislosti našich emocí, co se děje, když je potlačujeme, co se děje, když je vyjadřujeme v napětí, jak to udělat, abychom je mohli vyjádřit a současně ty emoce nebyly destruktivní pro ten vztah. Tak to je hodně důležitá kapitola. Pak je tam kapitola komunikace, kdy se zaměřujeme na to, abychom jeden druhému skutečně rozuměli, spíš než si něco sami domýšleli. A v neposlední řadě je tam třeba téma polarity muže a ženy, které je taky velmi významné pro naše prožívání. Retreat pro páry děláme jednak v online podobě, takže to je něco, co můžete absolvovat i z domova, ať už žijete kdekoliv. A je to víkend, který vysíláme živě a ten záměr je, aby se na něj co nejvíce účastníků mohlo připojit živě, s tím, že když to někomu nevyjde nebo nevyjde naplno, tak je tam ještě 4 týdny záznam, kdy je možné si vlastně v průběhu těch 4 týdnů něco doposlechnout anebo znovu poslechnout a využít ty rady a zkušenosti i v těch následujících týdnech po, kdy je tam současně i podpora ve formě odpovědí na otázky. Pak je tady dotaz na individuální konzultaci. Individuální konzultace z mojí strany v tomhle kontextu by byla spíš jako rozcestník, takže asi to, co tady shrnuju v té odpovědi, by tvořilo základ té konzultace s tím, že bychom mohli jít do větších detailů.
ale chci upozornit na to, že ta konzultace jako taková ještě neudělá tu vztahovou změnu. Že to by musela být kontinuita mnoha konzultací a já doporučuji jako mnohem efektivnější vnořit se do toho zážitku skrz seminář. Ať už je v online podobě, nebo vyloženě v té živé podobě, budeme mít i kurzy naživo. Všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz. A pak je ještě jeden typ semináře, který je obsahově provázaný, a to je kurz Tajemství šťastného vztahu. A tam se věnujeme také těm tématům, o kterých jsem mluvila. A ten si můžete pustit kdykoliv chcete. Není vázaný na nějaký konkrétní vysílací čas. Je předtočený a obsahuje asi 8 hodin informací, 8 lekcí, které jdou velmi do hloubky a který si můžete pouštět zkrátka kdykoliv, jakkoliv budete chtít a čerpat z něj. Tak to je k té formě, kde byste mohli pokračovat dál. Typicky v těch vztahových krizích bývá taky užitečné, abyste pracovali nejenom jako pár, ale i každý sám za sebe. A to znamená, že vyživujete i sebe sama, vyživujete tu svoji osobní cestu a většinou na straně ženy bývá potřeba nějakého hlubšího uvolnění a živosti zevnitř a na straně muže jedním z typických témat je, jak si stoupnout do své vlastní síly a seberealizace a to lze hezky podpořit i skrz mužské a ženské skupiny například, ať už jsou online nebo offline. A to bývá prostorem, který hodně vyživuje nás samotné. Samozřejmě těch cest je celá řada. A já to téma tady chci zmínit, protože je opravdu důležité začít živit i sebe sama, nebo sebe samého a sebe samou. A začít se dívat na to, jak to udělat, aby mi ten život dával smysl, jak to udělat, aby mě ten život bavil, nezávisle na tom, co se děje v našem vztahu. A to pak zase je i takovou výživou pro ten vztah jako takový. Když v sobě máme určitou stabilitu a naplnění, nezávisle na tom, co se ve vztahu děje. Pochopitelně, když je ve vztahu krize, tak je přirozené, že nás to otřese. A o to důležitější je mít ten základ svého života postavený na víc pilířích, nejenom na tom vztahu jako takovém. Tak tohle je asi za mě. Celkově moje pocity jsou, že máte velmi dobrý základ v tom, že už jste prošli takovou nějakou základní krizi, otřesení, zjištění toho, jak věci jsou a že víte, že spolu chcete jít dál, že máte motivaci vytvořit nějakou hezčí realitu jak pro sebe navzájem, tak i pro vaše děti. A že teďka vlastně už jenom hledáte tu cestu. Takže já bych se podívala opravdu na to tělesné prožívání jako základ na obou stranách. Jak se uvolnit ve svém těle, jak vyživit svoje tělo, jak přijmout svoje tělo, jak přijmout svoji sexualitu. A k tomu nám velkým způsobem pomáhá práce s tělem. A my využíváme formu takzvané celostní smyslné masáže a nebo takzvaného mapování. Ke všemu si můžete najít informace na internetu. A to tam vnímám jako dobrý odrazový můstek, jak v té individuální cestě každého z vás, tak pro váš vztah. Doporučila bych vám začít se zabývat konceptem takzvaného vědomého milování, což je i součástí zmíněných online programů. Je to i samostatná kniha od jedné z mých učitelek Diany Richardson, kde se o těch pilířích také můžete dočíst. I když ta kniha je pouze o vědomém milování, takže někdy to bývá náročnější zasadit do kontextu života nebo toho dalšího, co se děje. Protože já vím, že když jdeme do větší hloubky v sexualitě, tak se často otevírá spousta emocí a my potřebujeme vědět, jak s těmi emocemi zacházet. Určitě bych doporučila nějakou formu párového kurzu, ať už je to retreat pro páry, ať už je to tajemství šťastného vztahu, ať je to online nebo offline. A to si myslím, že už vám dá velmi, velmi mnoho. A odtud by se to mohlo dál a dál nabalovat. Nějaká individuální práce, něco, co je pro toho muže a něco, co je pro ženu. A to už vám dá tolik impulzů, že i ten vztah váš začne být takový pestřejší, barevnější a
Růst je jedna z našich základních životních potřeb. My se potřebujeme rozvíjet a pochopitelně, když jsme v nějakých turbulentních časech, tak chceme hlavně klid a bezpečí, ale v zásadě potřebujeme, aby se v našem životě něco dělo, abychom rostli, abychom se rozvíjeli, abychom nezůstávali na jednom místě, protože i to je jedna z důležitých složek pro naše naplnění. Tak já vám moc držím palce, ženě a jejímu muži, ženě, která se ptala, a jejímu muži, i ostatním, kdo jste v nějaké podobné situaci, v jakémkoliv ohledu. A na závěr bych hlavně chtěla říct, že vždycky tam, kde je vůle, tam je i cesta. A my to, co chceme v našem životě prožívat, to si potřebujeme umět představit. A skrz tu představivost dokážeme někdy doslova zázraky. Tak vám všem přeju, abyste si dokázali představit co nejkrásnější realitu pro sebe, vztahovou i v dalších oblastech života, a aby se z té představy stala skutečnost. Mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou.